Ahoj, pět se vám asi doktor Z, další dílem ze hry Reworld a my pokračujeme s naší kolonií u Lidožrouta s frakcí gurmání z bažiny. Já budu muset zvětšit sklad, jsem si všiml, že totálně plnej, tak to tady trošku takhle vytom. Kácíme. Jsme pískovec, platnost úkolu vypršela, jasně, to je jedno, to mě nezajímá. Nízký stav léčiv, ano, to máme, to je pravda, to s tím se potýkáme, to je velký problém. Za huku končí léto, hele, tady máme nějaký bobule, konečně vyrostly, to je paráda, tady máme tohle, jste připraveno ke sklizni, hezký připraveno ke sklizni, super. Dobrá, všichni spinkaj, hezký, tady máme dva vězni zase, tak to je paráda, počkej, tohle s tebou byl nějaký problém, jestli si pamatuju dobře, narkomanka, jo, a už je konvertovala, no. Jo, tenhle problém tady máme, do prčic, oh no, a sakra, úplně zapomněl. To je dobrý. Kanibalové do útoku. Jsem úplně zapomněl, že jsme v boji. Janíčka, Michala, pojďte sem. Počkej, Flamingo, ty nemáš to, ty budeš nosič. Ty pojď sem a už je doktor do prčic. A oni budou ničit... Co mi do ničit? On mi zapaluje ošetřovnu. Výborně, toho šmejda s granátama jsme sejmuli okamžitě, to je krásná práce. Další ostrostřelci sem, tohle musím... Tohle to nebude dobrý, protože oni pomalu nabíjej. Kde je ten druhý šmejt? Uši, pojď to uhasit. Do prčic. Počkej, cože? Ježíš, uši je jediný, který nemůže hasit. Sakra, všechno to schytáváme, ty samopaly jsou dobrý, no, co se dá dělat. Co mi tady kosí parchant? Tady mi to kosí trošku, ok, pojďte sem. Ten druhý jde taky, jo, jsou tady dva, ještě tři celkem jsou. Ok, pojďte sem. Sem, ne, do prčic. Sem. Trefa do hlavy. Výborně, zraněný jeden, ok. Oni nezdrhají, ty šmejdi. Michala to schytala, trefa do hlavy, oh no. Kurňa, to je masakr. Holy shit, to je přestřelka. Jak je na to Michala? Rozdrcení, pravý ledviny. Oh shit, pravé oko. Trvalé střelné zranění. Oh no. Za 16 hodin zemře, ok. Pojď sem, pojď tudy střílet. Pál, zapte ho! Michalo, ty běž na... Co děláš? Ježíš, ty ne, ty pojď sem.
odpočívat, uši pojď sem, jít sem, flamingo pojď hasit, Riesling, Fokus pojď nahánět tohohle šmejda, Janíčko pojď sem a Riesling, ty jdeš taky na ošetřovnu okamžitě, šup, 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 šup. OK, to už nedáme. Jak je na tom, co umí? Pomalý student, slabá imunita, ošetřování, socializace. OK, dobrá. Tahle sta, jediná naživu, přežila. Boj zblízka, chamtivá rváčka. Rváčka jakože se bude rvát u nás, nebo bude velmi špatnou nálohu, pokud bude nosit. OK, nablízko, bojovnice. Dobrá, to nevadí, to už takový máme, hornice. OK, krásný. Umění 8, hezký, vaření, dobrý, chamtivá, to je hnus. Způsobuje ložnici, dobrá. Fokus uhasit, ty zajmout, tak. Uši léčit. Sebe a pak ostatní. Krásný. Tak jsme to dobře přežili, ty bláho. Wow, 12 lékárníček, haleluja. A šťáva go pro naši narkomanku. Hezké, hezké. Maje je na tom jak teda? Za 3 hodiny zemře, až do ošetřuješ, tak rychle ošetřit Maje. To možná ani nestihneš, ty bláho. Ježíš, OK. Na Rieslinga se teďka vyprdí, není v nebezpečí života. Pojď sem. Ošetřit. On jde pro... No, on má vlastně zakázaný šetřit tím. Těma lepšíma. 4 hodiny. 6 hodin. OK. Ale furt nemáme to. Furt nemáme náhradního doktora, jako. To je špatný, hele. Maj může opět chodit, výborně. Tak, pojď do ošetřit, ale ostatní. Ošetřuje Michala. OK, dobrý. Michalu ošetřuje. Tak. Tři krásu, tak to byl souboj. Já jsem teda říkal minule, myslím, že to zůstane na stream, ale stream v neděli nebyl. Hráli jsme New World, takže... Rim World. Hold, byl to jiný world, no, co se dá dělat. Takže teď hrajeme, teď jsem to teda dobojoval tady. Úspěšně jsem samozřejmě na to zapomněl taky, že se tady bojuje. Těch léků teda moc není, ty bláho. Toho, to doufám, že vyroste ještě, 35%. To je třetina už. To by mohlo. Michala, kapitánka se zcela uzdravila, výborně, Riesling je na tom jak. Byla nějaký dobrý za chvilku. A už je v pohodě, že jo, jasně. Dobrý, krásný, hele, tyjo. Tak jo, za chvilku, tyjo, tady nebudu mít kam dávat, ale ty lidi. Budeme muset vybudovat naši další ubytovnu, což bude zde. 3 další pokoje. Pak teda to hodíme asi sem nějak. Další pokoje. Bych to viděl, co? Zuřící losice. To je zuří. Vezmeme tebe. Kdo má ještě brokovnici? Janíčka s krochnama. Na losa jedině s krochnou. Tak jo, pojďte. Sorry, že vás budím teda, se nedá nic dělat, já vím. Je to hrozný, ale budete muset trošku možná kajt, nebudete muset nic, ok, mrtvola. Dobrá, co to je? Nový úkol, aktivní úkol diplomacie, Mantis. Kago Mantis Stranka, šéf, náčelník z frakce Kmen Šedého údolu ti poslal zprávu, nedal kapacitu se setkat s někým z tvé frakce, je to skvělá příležitost, jak zlepšit vztahy s touto frakcí a případně získat i nějaké dary, ale pozor, špatný vyjednávač může dělat více škody než užitku, může je dokonce naštvat. Máme prestiž minus 92, myslím, že naštvání je asi úplně takový jako... To není něco, co by mě trápilo asi extrémně. Je to teda těsně vedle nás, to bychom tyjo, mohli, ale já nevím, jestli chci zase na druhou stranu. Co? Máme tady dost vězňů, teďka 3 vězně. Můžeme poslat někoho vyjednavače, kde je náš nejlepší vyjednavač? Náš nejlepší vyjednavač je Flamingo 5 a 11 Michala. Michalu můžeme poslat. Michalu a pošlem někoho s ní Rieslinga, ne? Michalu a Rieslinga. Já teda nevím, jestli musíte posílat lidi s nima, ale
si to nikdy nepamatuje, jestli se ty vyjednávací mise můžou zvrtnout taky v bojový. To je jedno. Každopádně já jsem si aktivoval dva módy, starý dobrý módy. Jedním je, teda tři mody, ok, blueprints jednak, můžu totiž vytvářet blueprinty, takže si tady skopírovat místnost a mám místnost, krásný. A to je jedna věc, můžu to přejmenovat nějak? Jo, to je tohle, nevím, tady možná, ne? Rename, ok, pokoj. OK, tak a to je jedna věc. Druhá věc je nábytek světlo, nástěnný světlo. Boha, to je nejlepší mod, který existuje v Dreamworldu. A takže to a plus záložní zbraně, sidearms. Takže budeme moct vyzbrojit naše kolonisty jak zbraní na dálku, tak zbraní na blízko. Samozřejmě, až budeme nějaký mít. tady nic nedělám, že jo, tady zatím nic nedělám, tak to vypněte, ať mi to nežere elektřinu. Sklad není nemáme vytěžíno vůbec nic, horníci. Jeden horník, flamingo, ok, v pořádku, už jede, ten jede jak motorová myš. To je dlouho nic a pak najdou tyho rychlost. Tak. Ok. Fokus se nám mírně hroutí. Z čeho se nám mírně hroutíš? Nezhledné prostředí, rušený spánek, chce lidské maso, spal venku. Lidské maso, no, to je problém, nemáme. Počkej, máme, budeme mít, vlastně máme, ty vole, my máme zásob, holy shit, my máme zásob lidského masa. Můžete mi laskavě, ale okamžitě dostavět tu klimatizaci, ty vole. Vždyť se to zkazí všechno to maso, to jídlo. Co to dělaj, stavitel, fokus. Spí, ok, nechte ho spí. Jo, počkej, já je mám to. Oh no. Michala, spí. A ty už nepotřebuješ spát. Dělej. Kurňa, bych přišel o všechno maso tady. Uf, ok, už se to nekazí. Takový zásoby krásný lidskýho masa. A já bych o to všechno přišel. Tak. Je, to vlastně dělá rovnou cihly, to je super. Nebo bloky. Tak, paráda. Ještě teda natěžíme tady tohle. Tak a myslím, že máme nějaký bloky, ne? 229, výborně. To znamená, že můžeme udělat podlahy, uděláme ten morbid slab medium, boom, budeme doufat. Já nevím, jestli to nějak jako takhle vizuálně, jestli to je poznat, co z toho bude. Asi ne, nevím. A pojďme sem. Nechci vidět, jak to bude vypadat pak celý, schválně. Tak, máme nějaký samopaly, pistole a tohle. Je dobrý. A myslím, že naše brokovnice a pušky jsou fajn. Cestovatele, dobrý, máme maso, máme. Nemusíme cestovatele mordovat, i když tyhle bych ani nemordoval. Tak, jsem zvědav, jak to dopadne, jak to bude vypadat. Vypadá docela pěkně, ty, on se takhle spojuje. Jo, to bude hezký, to bude fajn, to bude dobrý. Tak, jo. Já si postupně přemontuju ty světla, minimálně v chodbách rozhodně přemontuju světla. Ono jich musíte udělat o něco víc, ale stejně se to vyplatí, protože ta spotřeba jenom za A to stojí 5 ocele, tohle stojí 20 ocele. A to za prvý a za druhý spotřeba je pouze 10 W, když to spotřeba tohle je 30 W. Takže to je taky brutál. Ambrózie klíčí, výborně. Tak to je super, budeme mít zase nějaký drogy. Drogy, hele, látky máme. Krásný, 300 látky. Tyhle, já nemám kam dávat, ale furt ten sklad je plný. Já potřebuji něco zmasakrovat. Potřebuji větší sklad.
Ej, komponenty, super. To se hodí. A je bouřka. Buřina, buřina, bouří se nám, buřina. Tyhle, to bude vypadat hezky tohle z toho. Krásný. Tak jo, verbujeme na to, konvertujeme. A to jsme konvertovali, tak verbuj do prčic. Už je konvertovaná. Zerismus, 54%. Ty, Zerismus, 59%. Vězeň. 13 zdor do prčic. Verbovat, ježišmarja, co ty? Životopis, co jsi zač? Liberal Astro Ekajana. Ugh. What the fuck? Konvertovat. Zerismus. Šup tam s tebou. Samovolné ochočení krysy. Úžasný. Děkuju. To jsem si přál. Energie. Kabel. Sem jeden, aby to natáhlo sem. Aby možná bude stačit jeden, ale dáme dva pro jistotu. Tak, rozebrat. Rozebrat. Dobrá. Dále uděláme nábytek zde. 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 A zde. Světla. Tak. Další světla uděláme zde a zde. A rozhodně vězňům tam dáme světla. Tak, aby tam nebyly tyhle obyčejný. Výborně, flamingo kutá, tak se mi to líbí, tak se mi to líbí, tak je to krásný, tak je to parádní. Šup, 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 ježi, oni zasadili bavlník znova, já jsem jim to zakázal. Rejži byste mohli dát. Znova aspoň zasít teda. Tam to ještě stíhneme asi vypěstovat možná, i když už bude podzim. Nevím. Je to pískovec aspoň? Je to pískovec. Krásný. Pískovec už máte dokončený, co? Jelejte dál. Šup, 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 šup. Tak, tady se nám to rýsuje. Kolik máme bloků? 90, to je málo. Světla jsou hotový. Rozeberte tahle světla. Výzkum dokončen, pemikán. Tyhle, my jsme dokončili pemikán. Jaj. Dej mi geotermálku. Bude na dlouho, ale co se dá dělat. Kritická výstra hoří. Ježíš, oni mi zbourali tady zeď. No, v tomhle roce nevím, jestli stihneme kazatelnu ještě, nebo náš chrám tady. To by bylo, bylo by to dobrý, ale... nejsem si jistý. Hlavně musíme začít s výstavbou pokojů, protože... To by bylo taky fajn mít asi hotový. Musíme rozebrat, to je mi k ničemu tady už. Tak jo, cool. Dobrá, Mej se zcela uzdravila. Okay, tady můžeme rozšířit zase oblast. Trošku, hezké. Dobrá, dobrá, dobrá. Co je tohle to? Je vlčí maso. Já to ještě vyfiltruju tady. Aby mi tam nenosili třeba... Aby mi tam nenosili maso, když by třeba spadlo z modulů. To si říkám, že je taky možnost, že by se mohlo stát.
A počkejte, ten bavlník jsem tady měl už díl vlastně, tenhle se jsme sklidili, jo, dobrý. Tak jo, pálení symbolů, pojďme zapálit nějaký symbol zatím, tady doplňky, kde to doplňky, tady obětní vlajka, ano, tady uspořádáme velké pálení, tak, logging vedle, no to je ale u těch našich těch, jak dlouho to tady bude? Ve úkolu, ne? Kde to je úkoly tady? Ne, kde jsou úkoly? Úkoly jsou pod záložkou úkoly, samozřejmě. Tři dny, nebo před třemi dny. Od přijetí uběhlo tři dny, okej. Si možná necháme na stream nějaký tohle cestování. Tak, započneme oběť Zedovi. Co? Mohli bychom, tak jo. Rituální pálení nesnášených symbolů, nenáviděných symbolů. Účastníci se zhromáždí kolem obětní struktury, zapálí a slaví, jak lehne v popel. Doufám, že nemusí to být mimo, že to může být uvnitř prováděn tento rituál. Uvidíme. 6% šance na otřesný. 18 na nudný zážitek, 57 na zábavný a 19% na nezapomenutelný. Všech 6 našich gurmánů se zúčastní. Zahájíme pálení nenáviděných symbolů. A přišli vzácní trumbové ještě se podívat taky na to pálení. To je krásný. Je to nádherný, doufám, že to bude... Yes! Byla to zábava, pálení. Oběť Zedovi byla zábava. Všichni jsme se pobavili. Oběť Zedovi byla dobrá, všichni ocenili šanci na relaxaci a společnou zábavu. Každý, kdo se zúčastnil tohoto obřadu, získává plus 5 k náladě po dobu 6 dnů. Získal si 10, jako řekněme, dobrých vztahy s gubalkama lidstvo. A oběť Zedovi, kvalita, celková kvalita... Obětí Zedovi byla 79%, což bylo na základě těchto faktorů, že se zúčastnilo 6 z 10 lidí a že měli nízká očekávání. No, po těch ostatních rituálech, nebo spíš proslovech našeho vládce, vůdce, se nedivím. Tak, jo, akorát to z toho je spousta popele, to je pravda, okej. Okay. Dobrá, vzácní trubové, to mě nezajímá. Fokus... Zábavný festival, jej. Fokus má strašně nízkou relaxaci, no já ho nechám relaxovat, ale... Jeho už nic nezabaví. Osamělá relaxace ho nezabaví, dovednostní hra ho nezabaví, intelektuální hra ho nezabaví. Nezvedá jídlo? Chutné vegetariánské jídlo? Wow. Musíme to tady asi trošku... Mizí maso? Ano, nechci. Lidské maso? Ano, chci. Vlčí maso, fuj, nechceme. To nejíme, nejsme barbaři. A to je všechno, ne, co potřebuju. Asi... Vím, že... Dobrá. Tak jo, uvaříme chutný nějaký jídlo. To by teoreticky mělo zvednout náladu, ne chutný jídlo. Chutný jídlo je jakože pečlivý... Zvedá jim náladu, nebo možná až to bohatý jídlo. Myslím, že jídlo jim zvedá náladu. Nevím, uvidíme. Lidský maso s rejží, no. Takový lidský plátek
lidský plátek masa, hezky. Počkej, schválně, vezme si to někdo? Třeba mi to zvedne náladu. Uši nemá co dělat. Co dělá uši? Uši se nudí. Uši je lesník. Ty vole, uši, pojď sem. Uši, nudíš se? Tak, pojď sem. Pojďte si někde vzít to chutné jídlo. To nechcete kus masa s rejží? Dobrý, jdou spát. OK, necháme je spát. Necháme naše gurmány, naše... Jej, povedlo se to. Jej, to tam, OK. Naše milé... Kanibaly spát. Nechte kanibala spát, nebo vás sežere. Tak, jo, a budeme pokračovat. Budeme pokračovat tentokrát skutečně už na streamu. Nastává podzim, ano, to je hnus, venku je už 9 stupňů a bude se zase ochlazovat. Budeme pokračovat skutečně na streamu, tentokrát v úterý od 19.00. Takže jo, přijďte se podívat, máme dvě nové postavy. Jedna, dva, Riesling Flamingo, bude pojmenování. A máme další vězně, Chimpanzee a May. Takže ty budeme muset překecat, konvertovat, verbovat a to budou další kolonisti na pojmenování. OK, se to vydáte. Všechno vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.